Dámy a pánové, vítám vás u Hill Climb Racing. Ano, oblíbená série každého, kdo mi chce dát like. Yeah. Dámy a pánové, prosím vás. Prosím vás. To trolení. Já to chápu, že vás to už možná nudí, ale dámy a pánové, to je kecání. Jdeme kecat. 24 hodin natáčím tyhle díly. Trolovací a doufám, že budete taky, že za prvý mi dáte odběr, ti co nedali, a lajčík určitě, i hned, prosím vás, protože to je už hruza, jako mě už to, je už prostě mě to vadí dokonce, i přesto, že to dělám pro vás, pro vaše lajčíky, dokud tam ty lajčíky budou, tak se budu nudit a budu tuhle tu hru hrát, nebo ne nudit, ale budu furt se s tím štvat, abyste nebo ne, že v nejbližší době tur možná i odinstaluju. Nekezám. Dobře, do konce roku ne, ale mám naplánované, že do čtvrtiny nového roku se budu snažit tuhle tu hru dohrát. Ano, dámy a pánové, už bude potom klid. Zahrajeme s nějakou jinou hru. I když mi tam dáváte lečíky a jenom proto, abyste mě abych se já nasrala. Jo, a potom World of Tanks. Jo, a já jsem tu taky. Jo. Je to ten kluk, kterého rektím už furt celou dobu mámamku popeláře a taťku pikaře. Radši zmlkni to a musíš se dívat lidem do vnitřnosti. Venku někdo dělá rachytle, kamo. Hadej kdo? Podle mě Srubek. Snopek, kdo je to Snopek? Imaginární kamarád. Kamu, kdo to je? Tak, ty to neřeš. Tvůj kamarád? Ne. Tak kdo to je? Kamarád tvojí mamky nebo taťky? Nemusíme o tom mluvit, nebo je to nocné? Dámy a pánové, já to nebudu řešit, ale... My za chvíli budeme mít jenom milion, tak za chvíli si koupíme ten tank. Dobře. Sliboval jsem, že ho s tebou koupím. Koně. Takže já. Ne, ještě já si zahraju, protože ty jsi minule, v minulém videu si hrál furt jenom ty. Ne dvě, já jsem hrál dvě hry, protože já jsem hrál hrozně dlouho. Aha, dobře, tak si hrát dvě hry, ale to furt nevadí. Kamo, ale stejně. Já už toho rektění mám trošku dost po dnešku. Já až tyhle videa dokončím, až zase bude další den, tak dámy a pánové, prdím na všecko. A jdu si užít života, protože fakt já tohle natačím jenom kvůli vám. Pokud, dámy a pánové, mi nedáte lajčíky už na tyto trolovací videa, tak budu fakt naštvaný. Protože v tom trávím až moc, příliš moc času. Chápu, že vám to asi připadá ničemu. Ale ty videa trolovací jsou jenom z toho důvodu, abyste si užili. Já trolím toho kluka. Víte, jaká je to bolest jeho v srdíčku? A dělám to jenom kvůli vás. Dobře, kuku, můžeš si vzít slovo. Můžeš požehnat své mamce. Pekařce. No tak teď umřeš. Máme ní pekařka. Já myslím, že je to popelářka. Tak počkej, my už máme milion. Tak nemusíme hrát. Jdeme kupovat, kamo. Jo, jdeme kupovat. Jdeme to koupit. My koupíme. Ne, nekupuj ten tank. Proč? Kup to vozidlo. Jo, tohle. Tohle. Kup to. Proč ten tank? Hej. Protože si World of Tanks to tě... No dobře. Tak to vozidlo teda, ne World jo, of Tanks. Jo, ono je rychle. Dobře, takže jo. Místo World of Tanks vozidlo. Vezmu si GIF.
Nuda, nuda, to je nic. Super, no, aspoň něco, ne. Kámo, to je na výšku, to je... Pod... Fakt šílené s tímhle jet. No, uvidím. Ježišmarja, co to je za auto? Nebo vůbec zamazím? Kámo, tohle je auto na výšku. Kámo, to když jedeš úplně z kopce, tak to ti úplně vyjede. To ti vyjede všude. No tak když pojedeš z kopce, tak to si vyjede všecko. Zkusíme toto. Jede z kopce, tak to vyjede všecko. No jsem zvědav. Do kopce. No si radši. Ale rychle to, kámo, není. Tak na co jsem si to kupoval, když to není rychle? No, o trochu je rychlejší ten tank. Tak proč jsem si ho nemohl koupit, kámo? Tak celou dobu chceš, ať koupím tank? A teďkom, když jsem na to viděla prachy, tak mám koupit tohleto auto. A když ho koupím, tak mi řekli, že ten tank je vlastně lepší než tohleto auto. Tak děláš si ze mě prděl, nebo já vole, nevím, co mám dělat. Já už pošlu se fakt do ošetřovny. Já sebe pošlu do ošetřovny po tohle bytel, protože to je hruza. Já to nechápu. Nechápu, že vůbec takový člověk jako... žije. Ale já to neznám. Co to je? Jak ty si to nevěděl? Jo tak, protože to nemáš úplně vylepšené. A proč si to mám asi vylepšovat, když je to úplně k hovinu to auto? To úplně k ničemu. To auto ujedem... Tohle auto jede mnohem dále, než tam ta... Však Hot Rod vyjede úplně všude. Ale tam ta ptákovina nevyjede ani kilometr já daleko. Kamo, hraj. Jedu. Já. Kamo, ale když se to rozjede, kamo, dívej, jak to jede. Když se to rozjede. Tam dojede i Hot Rod, a i Jeep dokonce. Můžeme schválně vyměřit síly, jestli je lepší Jeep, nebo tady tato věc. A řekl bych, že to by bylo tak asi na stejno. Kamo, ale ty už mě fakt s tím štveš, já jsem mohl mít cokoliv jiného. Mohl jsem jinou trasu, cokoliv. Ale ty jsi mi řekl, až koupím tohle. Proč já tě vůbec poslouchám, když tě vlastně trolím? Já tě trolím, ale u toho tě poslouchám. Chápeš to? Já jsem úplný kokot, že tohle to dělám, že vůbec poslouchám. Nebudu se zmiňovat. Ty vypadni s tím mobilem. Vypadni. Kubo, a jak jinak? Jak to funguje doma? Standardy já. Cože? Vůbec to je. O co ti tady vůbec jde? No a to, abys byl nejlepší, vlastně je to jméno té hry. Tím se musíš stát. Takže víš čím? Ne, já nevím. Kurň, já jsem mrtvý. Tak to řekni. Sandu. Kurň, tak já se to asi stáhnu, no. Instalovat. No, vymazal zase něco, co měl. Ty tam ty holčiči. No já nesmím být. Někam pixel gun, pixel gun. Ne. A jsem zase. Pixel gumne. Proč ne? Proč jo? Protože to hovadina. Ne. Odinstaluj si pixel gun. Proč? Je to hovadina. Když jsem to měl já, tak mi to vůbec nejelo. Nefungovalo mi to na mojem tabletě. No, tak to jsem měla se ho zavírovat, protože mě to funguje. Já ho neměl zavírovat. Já jsem vždycky, jak jsem razil mobizem, abych to natočil na svůj druhý kanál, kakac, kakacek, tak někdy. Hej, ale kámo, musím říct, že jsi jediný, úspěšný člověk, který dokázal na mém kanále si vybudovat takhle respekt, že dostává lajky od lidí, od diváků. Fakt jsi asi jediný. A jinak, dámy a pánové, jsem velmi rád za těch 25 odběratelů. Čím víc jich bude, tím líp, a bude, pokud bude
mě mít štěstí a bude. A pokud budu mít 30 odběratelů, bude samozřejmě speciál za 30 odběratelů. A věřte nebo ne, že už bude, že ty speciály budou čím dál lepší. A dámy a pánové, říkám to v tomhletom videu. Až budu mít 50 odběratelů, skočím z okna. Opravdu skočím z okna a natočím o tom. Natočím to. Jako fakt vážně. Jako vážně. Nedělám si prdel, opravdu z toho okna skočím. Opravdu, slibuju to. Na moji čest. Fakt jako dámy a pánové, nedělám si prdel. Opravdu bych z toho okna skočil. Za 50 obyvatel. Chápete? Opravdu skočím z okna. Slibu. A až vyjde, až bude 100 odběratelů, až budu mít 100 odběratelů, tak si odklí, tak si, ne, tak to už necháme na potom. Zatím máme ten trik, že až bude 50 odběratelů, tak opravdu skočím z okna. A slibu, že to nebude hrané nebo něco. Že fakt z toho okna skočím. Nedělám si pedel. Takže tak. To ale čím dál víc hraju toho Hill Climb Racing, tak mi to už fakt připadá docela nudě. Jako tak. Hej, koho máš radši, Zemana nebo Babiše? Koho radši? Koho máš radši? Našňupané dítě šňupe každý den, koukaj. Co nejseš, dítě? Našňupané dítě. Ale já neříkal vůbec, že jsi našňupané dítě, kam? Nedělám si prdel. Dáme a pane, schválně mi napište do komentářů, jestli jsem mu teďkom řekl ve videu, že je našňupané dítě. To jsem vůbec neřekl. Kam? Řekl jsem všechny různé slova, co seš. Ale ani jedno z nich nebylo našňupané dítě, kurňa. Ale možná... Ale vím, že někdo tu má... Myslíš, abych ti tohle vyjel? No je easy to je vyjet. To je easy vyjet, prostě. Takovou lehkou dráhu. To vyjede i moje mamka. I moje segra. I sirot, i děcka ze siročince vyjedou tohleto. I můj děda to vyjede. I můj praděda normálně. No, tak jsem se posral. Ale to nevadí, to jsem furt, je to dobré. Můžu? Ne. Dobré, tak jo. Tak hraj, kamo. Hraj, já ti dám tvůj oblíbený skuter. Ne, koupil si to. Ne, nech to tak. Nech to tak, Kubo. Ach jo. Tak já ti ho vylepším. Víš to, ale dej mi. Já ti ho vylepším, kamo, ale jenom protože seš to. Tak. Tady a dám ti nějakou lehkou trasu, třeba Xmas. Ale kamo, já nevím, proč mě nechci. Je když ti, když se málo ty dostanu. Hej, nedáš si, komu můžu si dát? Jeden moment. Ne. Ne, nešahej na to. Hej, otevři to. My otevíráme. My otevřeme. Tak jeď. Já jsem prostě... Tak jim letím kopím, kamo. Nech toho. Tak co ten za kopí, kamo? Hej, uměla ruka, čo? Kámo, já s tímhle autem vůbec nemám problémy. Nemám problém s pařezem. Konečně jsem ho... Zajeub... Mě... Do zem...
mě. Musíš zařvat, jde domů můj. Jsi Číňan můj. Jo. Kde je domů můj? No. Jsi Číňan můj. Kde je domov můj? Americký můj. Kde je čínský domov? Kde je japonský domov? Kde je dánský domov? Kde je domov? To je ten nejvíc. Hej, kamo, mám úplně stejný, kamo, kamo. Tam, tam. Úplně kamo stejný. Fuck. Úplně? Jako úplně, jako úplně, nebo úplně, úplně? Úplně, úplně, jako úplně. Kámo, já jsem si vzal to tvoje auto a jedu se s ním dobře. Tak to auto je kvalitní, že? Čím kvalitnější auto, tím lepší, že? Protože auto musí být kvalitní na to, aby si mohlo s ním dělat blbiny. Kámo, ale tu je potřeba. Ten benzín. Tak to víš, kámo? Yes. Kámo, tady byl blízko ten benzín, tak jsem ho zabral honem. A už mám 1000 něco metrů. Já jsem si tvoji Honda True. Kozovou True. Je, jedem. A jedem. Jedem. Jeď. Dobré, ty stromečky bereš. S tím hotradem ti to je hodně dobře. To vlastně každému jde s hotradem dobře. Kam já potřebuji ten benzín? Jo. Kam já jsem přeletěl ten stromek? Já probourávám hned. Tak čím víc... Kamo, 66 tisíc. Ne. Víš, čím víc, jakoby, zabiješ těch, tím větší to je výhoda, jakoby. Jo, zničil jsem další stromek. Vánoce hodrode přicházejí. Každý den z veselá. Poroce hotrody, hotrody přicházejí, radostně jsme se vlá. Kámo, 1790 metrů. Tak musíš... Kámo, můžeš ještě jednu? Jo, určitě, určitě. Kámo, 1790 metrů. Chápeš, jaká to je dálka? Dal si to? Kámo, já jsem dal rekord. Kámo, rekord je 1790 metrů. A to jsem dal já. Ty jsi borec, kámo. Tady jsem nedal ještě ani já. Kámo, ale s hotrodem to jde lehce. Víte, říkám celou dobu, že ten hotrod. Už chci jenom větší vylepšeníčka. No. A po vylepšeních je ještě lepší a ještě lepší. Jakoby, že ten, on je ten hotrod nejlepší, když má to největší vylepšení. Jakoby, hotrod bez vylepšení. Je úplně nic. Je úplně k ničemu. Ale to je tak samozřejmě s každou to možná. No. S každým tím. Ale mně se zdá, že hotrod je v tom výjimka. On opravdu potřebuje to vylepšení ze začátku, nejdříve. Než bude mít normálně tamto. Takže to musíš u hotroda fakt jakoby zvážit, jestli na ní chceš dát peníze. A nebo nechceš dát peníze, ale nebudeš toho jakoby nic víc. Kámo, kde je benzín? Yeah. Oh, no. 107 tisíc. Já ti budu vylepšovat toho hotroda jen. Jo? Protože ten hotrod je dobrý, tak ho musí mít úplně vylepšeného.
protože jinak je k ničemu. Kámo, až ho bude mít úplně vylepšeného, budeš to mít hrozně dobré. Protože ho to úplně vylepšený je tak dobrý, že jako je to podle mě až nemožné. To je šílenost Hotrod v úplném vylepšení. Kamo, on je odpružený jak kráva. No, vidíš, než kráva. Musíš vydělávat s tím Hotrodem. Kamo, a s tím Hotrodem, až vyděláš, tak musíš dále vydělávat. A ještě vydělávat furt, dokud nevyděláš, vyděláš. Dokud nevyděláš to, co vyděláš. Dokud nevydělám více než 1 kilo. Jo, a jednu tunu peněz. Říká se 1 kilo čo peněz, jakože po kilo. Kámo, hotrody, hotrody. Přicházejí. Kámo, já jsem chtipl na tom samém místě. Kámo, ty. A i předtím jsem měl. Počkej, teď já chci dělat. 1080, kámo. 9. Kámo, bacha na tu nabíječku. Nabíjí ti to vůbec? To? Kámo, kup si ty. Nabíj mi to. Kámo, vidíš 1790 metrů. Ale už natočím přes 21 minut. A já jsem si ještě ani pořádně nezahrál. Ty tady kecaš do mojich diváků. A já jsem se ani normálně s lidmi nezahral. Tak to minulé video, kamo, nebo předminulé, teď se nejsem jistý. Které, kde normálně ty si prokecal skoro celou dobu a já vůbec nemohl nakecat. Předminulé. Jo, víš, co bych ti mohl říct? Tvoje mamka mi vyřizuje, že prý si máš zítra vyčistit uši. Proč? No tak. To vymyslíš si to. Proč bych tě měl poslouchat? Protože to řekla tvoje mamka. Pekařka. No a ty si to A teďka je popelář, ten mi to taky řekl.